Ahoj, děti. Tak dnes se podíváme na stránku, která je nadepsaná 5, plný obdelník. Začneme jako tradičně prvním cvičením, které otevírám. No a vy už stoprocentně umíte perfektně přečíst zadání. Tak prosím. Přečetli jste. Nakresli a napiš. Kreslit budeme tady nějaké, asi, tečky a psát budeme číslice bezva. Hm, číselná osa. Tak to si tady musíme procvičit orientaci na číselné ose. Kde se nachází pětka? Tady je začátek. Jeden, 2, tři, 4, 5. Tady. Výborně. Dál. Čtyřka. Tak ta je hnedka před pětkou. Jednička, pozor, tak to musím na začátek, to je hned tady taky svítí zeleně, dvojka je hned za jedničkou, to je tady, a tři, jeden, dva, tři. Tak, dobrý, Matýsek nás chválí, pojďme se podívat na úlohu. Tak, rámečky, to mě připadá jako dopisy a já si zahraju na pošťáka. Červený dopis s dvojkou odnesu na číselné ose do domu číslo dvě. Takže tady je ulice, začíná tady. A tady je dům číslo jedna, tady je dům číslo dvě. Takže abych dokázal, že jsem odnesl dopis, tak tam udělám červenou tečku, protože to je červený dopis. No a červeně napíši dvojku. Tak, Dopis číslo 1, nebo spíš do domu číslo 1, tak tady. A napíšeme číslici. Zelený dopis do čísla 3, 1, 2, 3, tak tady. Ještě číslo. A žlutý dopis na pětku. 1, 2, 3, 4, 5, no. V domě číslo 4 nedostanou tento krátnic. Tak, tečku a potom napsat číslo. Tak, první číselná osa za námi. Rozumíte, co s tím budete dělat? Já si myslím, že ano. Tak prosím vás, chvíli přerušit video. No a tu druhou číselnou osu vyřešte samostatně. Máte bezva. Červený dopis do domu číslo pět. tak. Modrý dopis zase do jedničky. A tentokrát ve čtyřce dostanou taky dopis. Zelený. A v domě číslo 2 mají radost ze žlutého dopisu. Tentokrát ve trojce nedostali nic. Tak, pojďme se podívat na řešení. Tak, řešení máme akorát tady psali tuškou, ne pastelkou. To si můžete vybrat. Tak fajn, já si myslím, že jste to zvládli a můžeme o sobě říct, že se umíme do pěti orientovat na číselné ose.